without... Vítám vás u nového videa. Dneska tady mám opět betinku, jak jinak já už to prostě bez tebe ani jinak neumím. Všechno děláme spolu, takže se mě nezbavíte už. Vlastně to mrzí, ale... Uděláme si Shein haul s Shiglam kosmetikou. A ještě podle mě bude malovat. Vyzkoušíme to rovnou na betince, jo, jak je to dobrý, a uděláme si recenze. Mám tady takovýhle balíček. Já jsem tam měla ale i nějaké jako praktické věci, které jsem si objednávala, a nějaké věci do domácnosti, takže je takový velký, není tam tolik věcí, ale je tam toho dost. To budou sračky. Přestaň. Jako první. Ty jsi mi koupila taštičku. Teď je úplně špinavá. Vidíš to? Pro mě už jde pouč. Lásko. Tak to prostě otevřeš. A už to mít takhle rozložené. No jasně, teď ano, o tom mluvím. Tak to se řeším. No ale je to nevychytaný, protože tady dáš produkty a pak to zavřeš takhle a ty produkty ti se vždycky vysypou, no, protože tady to. To už tady to. To hrozně voní. Teďka najednou. Jsi říkala, že to nevoní. S tím jsme teda nepočítali. Ale chtěla bych vám dát jenom takovej tip. My jsme objednali tady spoustu Perla Parfum z parfému a Bettině tady ten Soleil nejdřív nevonil a teď a mi to voní, no. Jak se to rozložilo na tohle to je moje úplně nejoblíbenější ombre. Já mám ještě teda jednu, kterou používám teďka každý den. Immensity. A všechno to jsou alternativy na parfémy, který normálně stojí třeba až 10 000 a i víc. A nesežené to je třeba Sephora nebo Douglasu. Je to většinou třeba Vuitton, nebo jsou to parfémy, které jsou fakt úplně ve speciálkách. A tohle to jsou alternativy, které nestojí ani jednu třetinu, ani jednu čtvrtinu. A jsou kolikrát ještě mnohem kvalitnější než ty originály. Takže jenom taková vsuvka, tip. Možná budu mít nějaký slevový kód, minimálně vám dám proklik do popisku videa. Tady jsem to ukazovat nemusela, tohle není v rámci spolupráce, ale chtěla jsem vám to jenom ukázat, že se teďka o tom bavíme, protože fakt jsou super. Fakt skvělý. Takže... Já jsem Bettině koupila za 9,5 tisíce parfém z Vuittonu a ona teďka používá tady tu alternativu každý den. Dobře, takže ta štička úplně k hovnu. Tak já si ji vemu, když jinak nedáš. Jako další jsem si koupila tady ten košíček malinký na tamponky, takže ten si postavím tady, když se budu odličovat, tak jenom ty tamponky hodím do toho a nemusím to chodit vyhazovat. Hrozně důležitá věc. Je to důležitá věc. Jo? Dál. Neřekej, že to je další na hlavu. Prnáčku, ale ty jich máš 3 prdele. Nemám. Tak 10 prdele. Ale když jsem ti teďka říkala, že se mi rozbily. To si děláš, to máš i na ruce. Jo, ale to je výborný. To je úplně, ty to úplně pouští. Ale tak když to nebude pouštět, to se máš takhle na ruce a myješ se a tady se to zastavuje. To ani teče ta voda všude a to mě nejvíce vždycky na odličování, že mi to teče úplně všude. No mě se jak to pouští chlupek. To ještě ale nevíš, že to další pro tebe. Hej, připadá ti, že já si někdy půjdu mít ksiv s těma len, s těma píčem. To třeba dělám. To mám jak pytel od banánu. Což mám hodně. Obsahuje také. Nemám tušení, na co to je. Myslím si, že když se to namočí, tak v tom bude, to bude houbička na odličování. Krásný powder puffky. Vždyť ti jich přišlo asi 40. No vidíš, já už nemám. Miláčku, ty to zase máš jenom někde hozený. Ne, Miláčku, ale tak to se asi opotřebuje. Co to je? No tyhle ty malinký. To je na korektor. Na korektor. Dále tady mám mini powder puffky. Mini powder puffky. Máčku, teď jsem myslela na tebe, mám tady gumičky. Ty jsi úplně zlatá holka. To jsou dobrý, ne? Já to je super. Protože Bettinka si dělá tady ty vysoký culíky a potřebuje tady ty tlustý, pevný gumičky. Pak tady mám ještě menší. To je úplně bombastický. Tak já vím. To jsem myslela na tebe, víš? Očivně tady mám další powder puffky. Já je budu rozdávat, víš? Rozprašovač. No co? A já jsem se původně myslela, že si budeme dělat rozmanýrovinovou vodu na vlasy. Jo. A teď to jak čemu?
teď počkám, až se začnu dělat rozmalinovou vůlu na vlasy. Mám tady normálně Real Techniques štětec. To je na kontury. Dobře. Takže máme tady. Hej, voní to. Mega úplně. To tady ty si verku máváš. A pudr. Tenhle je 2-in-1. Neboli 2 v 1. Porovnáme tento bejkovací pudr s tímto bejkovacím pudrem. Já myslím, že jsou hrozně hezký ty obaly. Strašně. Strašně hezký a strašně kvalitně vypadají úplně luxusně na to, že to stojí pár korun, že? Děkuji, miláčku, za to, za schrnutí? Příspěvek je tvůj. Příspěvek, když můžu pomoci. To zase budeš si nějaký ty třpitky na sebe cákat. No to nebudeš s tím stříkat. To bude všude. Můžu to zkusit? Ne. Otevři ruku. Prosím. To je tak krásný! Je to vidět? Podle mě jo. No to je absolutně. Řekni. Prosím, řekni. Jo, není to úplně na hovno. To jsem teda nečekal. Kája. Tak to jsem teda nečekal. Hele, tak jsem tady koupila. To je taky na tu tvojí tůvej. Rozmarínovou vodu. Jaký Jenže já si myslím, že se tady tomu nikdo nedostanu a mám vitaminy můjvy, takže to nepotřebuju. Lidi je vitaminy můjvy. Tak já tady přeháním 2 reklamy v jednom videu, to je příšerný. Ne, upřímně prostě, vitaminy můjvy mi pomohly tak strašně moc. Ale chtěla bych zkusit i tu rozmarinovou vodu na ty vlasy. Máme tady další štětec. Tohle je štětec na make-up. Ok. Co nad tím? Zkusím schválně tím štětcem tě udělat make-up, protože já jsem se nikdy nedělala štětcem make-up. Měla taky ne. Tak to zkusíme, jo? A ještě bude hezky, viď? Jo, obočí! Ne, ne, narty, miláčku. Takový to, jak si uděláte třpitka tyrty, to tě udělám dneska. Já budu ta kočka. Co je? Jo, to nevím. No to teda seš. Já tě ale vidím. Takže tady v tom balení jsou tady takovéhle různé věcičky. Absolutně nevím, co je na co, není tady by se to vypadá postup. Jak na obočí. Jo no. Myslím si, že to bude fungovat. Počkej, co je tohleto? To je tuška, jasně. Že tuškou obkreslíme rty, poté tam dáme nějaký tak, jo, gloss. To je lesk. A na ten lesk naneseme třpitky. Takže tady máme takovou tyčku. Je to dupe na takový ten mek, co se roztejká. A takhle se kliká. Co? Ale tady klikám a nic nejde. Musíš si kliknout víckrát a vždycky, když je nový produkt. Výborně. Mám tady můj nejoblíbenější bronzer, který už jsem jednou měla v odstínu Golden Sun. A tady je prostě úplně nejlepší. Je to bronzer, který se úplně nejlépe rozblendí. A nedělá absolutně žádný fleky. Je, ale má fakt má strašně krásný to balení. Tak jsem vzala ještě jeden odstín a ten už jsem zkoušela, teda se přiznám. A ten je v odstínu Warm Honey. Strašně moc času se mi ptáte, s čím si dělám pyhy. Jednak se je teda barvě... Ano. Vypadá to takhle, je to přímo na pyhy. A je to skvělý v tom, že když třeba nemáte make-up, tak to prostě naťupkáte a ono to potom zasychá, takže já dělám to, že si to vždycky ťupnu, pak se vezmu prst a to, jak to obtisknu, tak to obtisknu ještě vedle, aby to šlo jako tak dostracené a ono se to neroztírá, ono to tam zůstává a fakt to drží, kolikrát a i když se odličuju, to tam ještě pořád mám. Pro mě to ukazuješ krásně, jako správná beauty blogerka. Co to je? Nemám tušení. To je blush. Je to zase dupe na Charlotte Tilbury, myslím. Ale vypadá to, že tohle je highlighter. A mám tady, myslím, ještě jeden. Dokonce 2! Jaký černý. Tak to je bronzer a já mám tvářenku. Je to odstín 525 Toasted a je to tuška Narty. To je nějaká mastička. Lip gloss. Už to leze. To je nějaký jenom podle mě zabarvený lip gloss, ale takový hezký. Máme tady další konturku v odstínu 526. Máme tady další konturku v odstínu 526. Toto je 525 a tohle je 526. Máme tady jednu tvářenku.
Jaká se tě líbí víc? Ani jedna, ale kdybych si měla vybrat, tak tu. Protože já vždycky řeknu prostě jo. Protože jsi nejlepší láska na světě. Takže vzhledem k tomu, že nechci zkoušet ze Shiglemu žádný make-up, protože spousta lidí psalo, že nejsou dobrý, bojím se složení a tím, že mám akrózní pleť, tak se to úplně nelajznu, ale použijeme tady ten Catrice Soft, já ho používám už strašně, už tam ani není, je to Glow Booster. A je to nějaký jak kdyby sérum. Já myslím, že to je ten název. A potom Pharmacy BB. Krém. BB. Jo, takže jako první dáme tady tu sérum od MAC-ku. Hej, mě to hrozně baví, když mi někdy zapatla na ksicht. Jo? Jo. Tak. Dál použijeme od MAC-ku. Je to báze pod make-up, která nám teďka přišla. Je to nějaká limitovaná zimní edice. Ber to na mě. Měl jsem, že budu mít full glam. Budeš mít full glam, ale já použiju tyhle dva produkty, které spojím. A pak dám BBčko. Farmace jsem taky viděla, že si chválí. To sleduju. A rovnou teda vyzkoušíme ten štětec. Já jsem v životě nezapracovávala make-up štětcem. Já jsem to jednou zkoušela, když jsem se ještě jako malovala. A sežralo mi to celý make-up. Jakože mi přišlo, že to vůbec. A udělalo mi to takový skvrny. Mně to vůbec nevypadá špatně s tím štětcem. Ne? Ne. Tak tohle to mě teda fakt překvapilo. A pořád to pouští produkt. To je takový strašně přirozený. Jo? Takže vlastně je to úplně super. Tak. Bodá mě to do ksichtu, ale... Tak jsem ráda, že jsem se nakoupila těch milion beauty blendů. Jo, taky. Řekni. No, už bych se nepoznala. Použijeme korektor od Shiglemu, když už tady máme ten Shiglem. Korektor bychom měli. Teď se strašně bojím, že to úplně celý podělám, ale chci zkusit až tady ten štětec. Takže zkusíme ten bronzer. Vzhledem tady trošičku pauzu kvůli kameře, takže se bojím, že už to trošku zaschlo. Takže aspoň prověříme, jak rychle to schne a jak dobře se s tím pracuje. A jsem si dala na ten štětec teda. Já jsem tak překvapená. Já doufám, že to vidíte. To je vždycky předtím ještě to, když jsem se malovala. Tak je mega rychle schle produkty, jakože jsem to třeba, jsem si dala korektor pod oči a jako během, mě přišlo 5 vteřin, když jsem se vohla pro jinou věc, tak už jsem to měla úplně prostě zaschlý. Co je? Já se hrozně bojím tvářenek. Proč? Protože nevím, já mám vždycky pocit, že vypadám jak Markuša. Já přišel, že jsem jako červená dost. Ale musíš to udělat tak hezky. No, to jsem nikdy neměla. Jdeme vyzkoušet tenhle ten slavný bejkovací pudr, který má teda, musím říct, skvělý balení. Když už nic jiného. Je to mokrý. To je mokrý? Jo. Co? Reálně to je mokrý. Totálně mokrý. Zkus si to jenom na ruku. Proč je to mokrý? To je fakt divný. Ale ten produkt není teda dobrý vůbec, protože úplně hrudkuje. No to bych řekla, když je to mokrý. To nevím, jaký Eman to vymyslel. No dobře, takže pojďme zkusit tenhle ten druhý. Ten už není mokrý. Strašně pravší. Ale tohle to dělá fakt jako... To je ano. To je super. To je masakr. Veď? Teďka zkusíme na každou stranu jinou tvářenku. Vydrž? Úplně bláznivá. Ty vole, pigment šílený. To jsem tak trošku ťupla. Ale když se tak jako zapracuje, tak to nevypadá tak zle. To je hezká. Jdeme na obočí.
Já vždycky předtím, než se jdu dělat obočí, tak si zafixuju ten obličej a trošku se to obočí navlhčím, protože líp se mi kreslí tuškou. Teďka to obočí zafixujeme, ještě to jsem vám taky neřekla, já už jsem to vybalila dřív, taky to bylo v tady tom balíčku, ale chtěla jsem strašně zkusit tady ten vosk na obočí a je skvělej. Nedrží tak, jako že by se úplně nehnul, ale je fakt super. Někdo to dělá před, já to dělám až po make-upu, protože to nenanáším až na to obočí, ale fakt se držím jenom na tom obočí tak, aby mi to neudělalo fleky potom na make-upu nahoře. Tady tomu gelu dostanete i tady ten kartáček a na druhé straně má takovouhle plochou část, díky který to potom takhle hezky uplácáte a přilepíte. Pokud máte to obočí takový tvrdší, hustší, jako má Betty, tak je potřeba fakt dát ten gel i nejdřív proti a až potom to uplácávat tak, jak vy chcete. Proč? Aby se ten gel dostal na všechny strany toho chloupku. Takže shrnutí, jsou to hrozně hezký odstíny, ale blbě se s tím pracuje, sice je to příjemný na rtech, ale ten, kdo si fakt chce vykreslit hezky tu pusu, tak to vůbec, protože neudělá to ostrou hranu. Já mám hrozně ráda, když ty okraje jsou tmavý a potom vnitřek je takovej třeba do červena, do růžova, takže to zkusíme vyplnit tímhletím. Je to hezký. To je strašně krásný. Teď ještě zkusíme tohle. Teď zkusíme třpytky. Nejdřív tam dáme tenhle ten lesk. Ten lesk je bílej, prosím vás, jako fakt vyloženě bílej. Myslím si, že úplně extrémně ucítím ty třpytky, když... A necítíš je? Zase tak ne, jakože v pohodě. Jak bys shrnula ty produkty jako celkově? No, na to, jak je to levný. Tak myslím, že to je super. Až teda jsem rozhořčená z toho pudru mokrýho. Úplně na hovno. Bejt uchyl do make-upu, tak si to prostě koupím jenom kvěděl. Jestli jste vydrží koukat až do konce, hoďte nám do komentáře nějaký make-up. Teď jsem to chtěla říct, produkt make-up. Make-up produkt, nebo takový ty nechtíky lakovaný a prostě něco beauty. A jdete na věd, jak se vám video líbilo. Jestli se vám líbí Betty víc nenalíčená nebo nalíčená. Za mě je to jasná volba, je krásná nalíčená, ale prostě nenalíčená je nejkrásnější. A uvidíme se u příštího videa. Pa pa lidi.